Vítáme vás u dalšího pokračování nepravidelných zpráv 1. Českomoravské tankové brigády. Velmi nás těší zájem o naše zpravodajství a hodláme v těchto úspěších i nadále pokračovat, tak, abychom vám mohli přinést nejen zábavu, ale i poučení. A toho se týká první příspěvek. Jak jsme minule slíbili, navazali jsme spolupráci se specialistou na boj v klanových válkách. Tento ostřílený voják nám pro začátek vysvětlí, jak má vypadat tank pro klanové války a jak má být vyzbrojen a vybaven. A nyní již hlavní seržant John Francis Tenkoš. Tak teď mě poslouchejte. Vysvětlím vám, jak má vypadat tank, který jede do klanových válek. Musí být vybavený plně pro boj. Základ je mít kvalitní posádku. Měla by být minimálně na 300%, to znamená 100% a ještě další kily. Teda skily. Pak je taky důležité mít plnou výbavu. Hydraulický nabiják, integrovaný vybavení, hlavně, co je nejdůležitější, je mít goldovou munici, pak také velkou sadu nářadí, ta je nezbytnost. Velká lékárnička léčí všechny členy a samozřejmě automatický hasičák, protože bez automatického hasičáku jste ztracený, dostanete ránu do motoru a jdete. Podíváme se na tanky S3, sice 8. třídy, ale posádka je tu na 400%. Takže takhle by měl vypadat tank do klanových válek. A opět si všimněte, goldová munice, základ. Velký opravy, základ. Velká lékárna, základ, automatický hasičák taky. Bez těchto věcí se prostě ven nedostanete. A když, tak brzo schoříte. Takže takhle by měl vypadat tank, který jede do klanových válek. Už si to musíte zapamatovat. Hlavní pro boj je mít integrované vybavení na co nejlepší úrovni. Posádka na nejlepší úrovni, to nejlepší, co máte, vrhněte do boje. Goldová munice, nezbytnost. Prostě takhle to má vypadat. Tak, to máme tu výbavu. A příště si povíme něco o strategii a boji. Tak to byl náš specialista pro boj a nyní k dalším zprávám. Přednedávnem došlo k významné vojenské operaci. Pražská divize našeho klanu se pokusila obsadit rájecké velvyslanectví našeho klanu. I když byli ráječtí přesile, přesto do toho Praha šla statečně a nebojácně. Patřičně vybavena a vyzbrojena se vrhli zástupci Prahy v počtu 1 do boje. Byli však poraženi, ale nevzdali se bez boje. Více dokumentuje naše fotoreportáž. Into the motherland, the German army march. In the Soviet Union, summer 1943, tanks line up in thousands. Ano, i tak to může vypadat boj zblízka. A další zprávy. V Karlových Varech došlo k historickému setkání. Zástupce velitele klanu Oli přijel na osobní návštěvu za naším velitelem Šárkem. Tato událost se konala za velké pozornosti a bylo přítomno mnoho vojenských i civilních činitelů. A my jsme pro vás připravili krátký příspěvek s projevy obou zmíněných představitelů. Prosím režii. Tak jsem zvědavý, jestli ten mikrofon funguje.
Tak, tady to mám napsaný. Můj drahý veliteli Šárku, jsem strašně rád, že jsem mohl přijet k vám do Karlových Varů a osobně si potřást rukou s tebou i s tvými spolubojovníky. Uznávám tě jako velitele klanu, seš můj nejlepší velitel a tak ti slibuji svou věrnost a budu vždy při tobě stát, jak se patří na zástupce velitele. Děkuju za velmi krásné přivítání a doufám, že ty oplatíš někdy návštěvu i mě. A teď mi dej hudlaná. No pojď. Mua. Mua. I Oli, já tobě děkuju, že jsi přijal k nám do Karlových Varů a poctil nás všechny svojí návštěvou. Je velmi příjemné být ve společnosti tak oddaného a věrného zástupce velitele, jako jsi ty. Je mi opravdu velikým potěšením si potřát s tebou rukou a poznat tak výjimečného a zkušeného zástupce. Tak, pojď, tady ti dám medaili a tak, tady máš. A na řadě jsou další zprávy. Zajímali jsme se i osobní život členů našeho klanu. Mají své rodiny, přátele i spolupracovníky v práci. Jak dokládá tento snímek, je někdy členství v klanu obtížný úkol a skloubit život a boj není rozhodně lehké. Ale jsme tankáni a ti jsou muži z ocele, stejně jako jejich tanky. Najdou se mezi námi i tací, kteří jsou bez pozornosti té něžnější poloviny lidstva a právě pro ně je určena naše seznamka. Pro ty nezadané jsou tu připraveny 2 adeptky na seznámení. Prosím, seznamte se. Toto je Ruslana, krásná adeptka z Ruska. Jak vidíte, je velmi mohutně stavěná, má ráda těžké tanky, zejména ruské výroby. Její přednosti jsou nezapomenutelné, její vlasy opravdu dodávají perfektní výraz. Jak si všimnete, je opravdu oduševnilá. Ano, ano, do kamery, ano. Ano, a teď zdraví případné zájemce. A jako třešničku na dortu má pro ně i polibek. 1, 2, 3, i 4, i 5, tak. A na řadě je další kráska, tentokrát z Ameriky, jak jste si jistě dokázali představit. A pozornost poutá americká vlajka, ve které je zahalená. Je to Tiffany. Ano, Tiffany má veliké přednosti též. Krásné blond vlasy. Jistě s teplou postavou, kterou halí její národní vlajka. Jak vidíte, má velmi roztomilý úsměv. Její rty jsou přímo k zulíbání, ano, krásně posílá. Ano, všimněte si jejich předností, zvláště svobodní nebo čerstvě rozvedení pánové, opravdu je pro ně jako stvořená. Je to Američanka každým coulem. Ano, oduševnělý výraz, ano, krásné, krásné, krásné. Je veliké přednosti, ano, vypadá to, že to jsou přírodní, a jak je vidět, tak Tiffany si dokáže pohrát i sama se sebou a tudíž nechává zájemcům volné pole působnosti. Má ráda střední tanky, hlavně americké výroby. Tak, to bylo všechno, děkuji vám. A to se již blížíme k závěru našich krátkých zpráv. Jako výraz poděkování za vaši pozornost a zájem jsme pro vás přichystali zcela nový pořad, který bude mít premiéru co nejdříve
Počítám příští týden. Loučím se s vámi pozdravem pivu zdar a tradiční předpovědí počasí. Ve dne zataženo, v noci roztaženo. Děkuji a nashledanou.